Zdravím vás u dalšího týdne zamyšlení. Venku už asi dorazil podzim, trošku předčasně, jak se zdá. A já jsem měl tenhle týden jeden takový zážitek, který mě inspiroval. A já jsem si říkal, že bych to chtěl s váma sdílet. Byl jsem tenhle týden na Praze 5, stal jsem se tam pro něco a zároveň jsem se tam dával jídlo v tom food courtu. A poslouchal jsem hudbu, jedl jsem a pozoroval jsem lidi okolo sebe. Přemýšlel jsem si o nějakých věcech a zaujal mě jeden člověk, který vypadal jako nějaký int nebo člověk z této oblasti. A on tam tak jako obcházel a choval se jiným způsobem, než se chovali ostatní lidi. A později jsem zjistil, nebo jsem si uvědomil, že to je bezdomovec, protože odevíral ty koše a díval se tam, jestli tam nějaký jídlo. A já jsem to jako pozoroval v kontrastu s tím okolím, s těma všema lidma, co se tam pohybují, co se tam hemžej, co tam jedli ty hamburgery, hranolky a tyhle ty všechny ostatní věci. A teď jsem si říkal, vlastně jaký to je, když se zamyslím nad tím, když občas pracuju s lidma nebo koučuju s lidma nebo mám nějaký workshop a vidím, jak ten život je obecně dost obtížný v mnoha fázích pro spoustu lidí, kteří žijou relativně, dá se říct, normální život. A tak jsem chvíli pozoroval a uvědomil jsem si, nebo říkal jsem si, jak musí být obtížný pocit pro toho člověka, který žije vlastně takhle na té hraně společnosti. A ono možná v nějakých těch zemích, ze kterých tyhle lidi pocházejí, tak to není až takový kontrast veliký, ale ve chvíli, kdy ten člověk se dostane sem do té společnosti, tak jakoby ten kontrast je poměrně obrovský. A jsem chvíli pozoroval a tak jsem si říkal, že asi pravděpodobně bude mít hlad, že jo? Takže jsem si říkal, že v klidu dojím, nebudu to nějak hrotit a pak za ním půjdu a zeptám se ho, jestli nechce koupit jídlo a tak. A takže jsem jedl a pozoroval jsem to dál, vlastně to celý okolí, najednou jsem viděl, že nějaká paní na ní zavolala sekuriťáka, ten sekuriťák tam přišel a byl takový jako odhodlaný, takový jako hodně energie do toho dal a vyprovodil ho vlastně ven jako toho člověka a ten člověk jako odcházel, já jsem pomalu dojet a tak jsem se vydal za nima. A ty jsi to sledoval, ten sekuriťák pořád ho sledoval někde takový 2-3 metry, aby tam neudělal nějaký bordel nebo nezničil to centrum, dejme tomu. A ten člověk jako furt jako ustupoval a já jsem ho dohnal a zeptal jsem se ho, jestli má hlad vlastně, jak se jmenuje a chvilku jsme se spolu bavili. A bylo velmi zajímavý sledovat tu řeč těla, jo. Bylo pro mě zajímavý vidět vlastně to, proč ten sekuriťák nebo ty lidi ho vůbec odhalili, ne? Protože v tom obchodním centru tam se pohybuje spousta lidí, kteří tam jen tak zevlujou a chodí od ničeho k ničemu, nebo od obchodu k obchodu a tak tam jako postávají a jeho si zrovna všimli a nevypadal špatně, on měl jako docela čistý oblečení, pěkný, jako takže vypadal docela, bych řekl, že zapadne do toho davu, ale to jediné, co vlastně dělalo to, že nezapadnul, bylo to, jakým způsobem on vyzařoval, nebo jak on se choval, měl sklopenou hlavu, bylo vidět, že se pravděpodobně stydí za sebe a když jsem na něj promluvil a ptal jsem se na nějaké věci a pak on mi odpovídal a chvilku jsme si povídali, tak bylo naprosto jasně vidět, že v tom není žádná energie. A já jsem si říkal, jak obtížný musí být pro takovýhle lidi, když se dostanou až na tuhletu hranu, jak obtížný pro ně musí být vůbec se z toho dostat, kdyby se z toho rozhodli dostat. Jo? Protože vidím prakticky denně při sezení s lidma, jak obtížný je pro nás, pro lidi třeba, který žijou nějakým standardním životem v rámci toho, jak žije ta společnost a mají třeba i docela dobrou kariéru a jak je obtížný pro nás někdy ty situace zvládnout a udělat nějaký krok dopředu a udělat nějakou změnu v životě a to na to máme poměrně dost energie a často i sebevědomí a uvědomil jsem si, že vlastně takovýhle lidi, kteří žijou tímhle způsobem a ať už je do té situace dostalo cokoliv, ať už to byli oni sami nebo nějaké okolnosti, tak v podstatě jsem si uvědomil, že musí to být velice těžký vůbec se zvednout vlastně z toho dna a jít a udělat ty kroky, které by ho dovedly k nějakému relativně normálnímu životu. Tak jsme spolu chvíli povídali, pak jsem mu dal nějaké peníze, řekl jsem mu, ať teda nějaké jídlo, nevím, co s tím samozřejmě udělat, ale to nebylo něco, co jsem chtěl řešit. Ale přemýšlel jsem nad tím potom ještě dál a říkal jsem si, kolik lidí v podstatě bylo vidět, že takového člověka odsoudí a uzavře tu celou situaci nějakým jednoduchým soudem, to je tohle, to je tohle, to je tohle. A pak jsem si vzpomněl nebo uvědomil, že vlastně, když poslouchám občas lidi, tak naše mysl má tendenci
velice často udělat z něčeho rychle závěr. To znamená podívat se na člověka, jakýhokoliv, ať už to je bezdomovec, nebo je to i člověk, který žije nějakým způsobem jiným, a udělat z toho nějaký soud, udělat z toho nějaký závěr, uzavřít to. A tím pádem vlastně si uzavíráme tu možnost vidět to pozadí té situace, vidět celou šíři toho, co se vlastně odehrává, a vidět ten příběh vlastně v tom, který nám může pomoct pochopit vůbec to chování těch lidí a to, proč se dostali. A jedna z věcí, která se mi třeba líbí i na té koučovací škole, kterou děláme, tak je to, že se snažíme vidět na pozadí každého chování toho člověka nebo každý akce pozitivní záměr. To znamená, že víme, že někde na začátku to člověk myslel dobře, ale někde se to cestou zvrtlo. Jo? A nevím ani kam tím směřuji, jestli bych chtěl z toho udělat nějaký závěr dneska, možná jsem to chtěl jenom s váma sdílet, protože to bylo pro mě docela silný. A připadalo mi to zajímavý vůbec se dát do řeči s takovým člověkem, a vzpomněl jsem si, že třeba Tony Robbins mají ve své škole koučovací nastavený, a to možná to udělám taky, že každý rok ty kouči musí udělat nějakou benefiční akci. Oni třeba chodí do vězení a do různých sociálních zařízení a dělají třeba prezentace zdarma nebo pomáhají těm lidem se začlenit do toho každodenního života. Myslím si, že to je skvělý a rozhodně to přidává další část v té kostičce k tomu, jak se cítíme, protože to naplňuje naši potřebu přispívat za své vlastní hranice. Takže mějte se skvělé, užijte si poslední týden léta, poslední týden prázdnin a těším se na další týden zamyšlení. Ahoj!